Krásný večer, vážení a milí posluchači. Vítám vás u Bleskových zpráv. Dnes máme 15. prosince 2019 a na vás čekají komentované zprávy. Vedle mě jako obvykle sedí Vladimír Kapan, hlavní komentátor to Svobodného rádia. Já tě tady vítám, Vladimíre. Dobrý večer, ahoj. Ahoj. Dnes už máme... se dlouho neviděli. Ano, je to pravda. Už několik hodin. Dneska máme třetí adventní neděli. Vladimíre, představ si, za 14 dní už se bude blížit skutečně. Dva dny budou do konce roku. A bude tady rok 2020. Neuvěřitelně, jak to letí. Šílenými překvapeními, které nás čekají. No, tak zaplať pánbu, že jsme ještě v tom starém roce a budeme se věnovat první zprávě záležitosti, kterou si tady komentoval už, ne ve zprávách, ale v pořadu Nad dopisy posluchačů. A tam si četl seznam lidí, kteří jsou uvedeni pod Aspen institutem. Tak se podíváme, jak to jednoho naštvalo. Pomoc, jde po mně balkánská řeznice. Významný český historik protestuje proti zařazení svého jména na listinu spolupracovníků mocné a americké vlivové skupiny Aspen Institute. Významný historik a ekonom Aleš Valenta se důrazně ozval proti svému zařazení do seznamu spolupracovníků do české pobočky americké neziskové organizace The Aspen Institute. Ta je mnohými kritiky považována za nežádoucí lobbystickou skupinu, která nejen v České republice zásadním způsobem ovlivňuje personální obsazení klíčových postů až na úrovni ministrů. Právě jsem požádal na adrese office@aspeninstitute.ce.org o okamžité vyškrtnutí svého jména z jejich list of people, uvedl ekonom Aleš Valenta, který je politickým analytikem institutu Václava Klause. O zařazení svého jména na seznam neměl ani tušení. Nikdo z institutu ho o tom neinformoval. Mezi jmény uvedenými na stránkách tohoto institutu je několik, u kterých není vyloučen stejný postup. Jsou zde ministři, státní zástupci, sportovci. Najdeme zde třeba vrchní státní zástupkyni Lenku Bradáčovou, ministra vnitra Jana Hamáčka, poslance Jana Farského, především celou řadu údajně nezávislých novinářů. O vyškrtnutí mohou požádat stejným způsobem jako historik Valenta, tedy na uvedené e-mailové adrese, případně telefonicky. Aspen Institute je podle svých kritiků mimořádně vlivným zákulisním hráčem, propagujícím ideologii, jejíž těžiště je v demokratické straně USA, tedy v radikálně liberální politice. Zástupci Aspen Institutu to popírají a naopak tvrdí, že je jejich cílem stavět mosty a vytvářet prostor pro široký dialog. Prezidentem a výkonným ředitelem Aspen Institutu je Walter Isaacson, v minulosti mimo jiné šéfredaktor časopisu Time a ředitel CNN. Ve správní radě institutu zasedají například Madeleine Albright, Condoleezza Riceová. Obě tyto dámy jsou bývalými ministryněmi zahraničí USA a jsou velmi kontroverzními postavami válečných konfliktů v různých státech světa. Aspen Institute je z velké části financován americkými nadacemi jako Carnegie Corporation, The Rockefeller Brothers Fund a Fordovy nadace z poplatku za semináře a jednotlivých členství. Výkonným ředitelem Aspen Institutu v České republice je bývalý diplomat Jiří Schneider z ODS. Čestným předsedou je bývalý novinář Michal Žantovský a bývalá ministryně zahraničních věcí USA Madeleine Albrightová. Ta je původem Češka a sehrála významnou úlohu při rozšiřování NATO o státy východního bloku. Za svůj podíl na válce v Jugoslávii si od kritiku vysloužila přezdívku balkánská řeznice. Krvavá. To už to nenapsali.
No tak třeba se překoukli. Ještě tady je článek od Stanislava Novotného, který napsal velice ostrý článek o Aspen Institutu. Stanislav Novotný je předseda Asociace nezávislých médií. Aspenský institut českého Heidricha v sukních. V uvozovkách nezávislá státní zástupkyně, ministři, zkorumpovaní novináři, lokajští bankéři, supertuneláři, prodejce informací z archivu předlistopadových bezpečnostních služeb, novodobí cenzoři, zkompromitovaní politici všeho druhu, pravidelní respondenti České televize, genderové v uvozovkách odbornice a odborníci, nekonečná řada jmén v seznamu Aspenského institutu, jmén, která seznam již svým umístěním staví na pranýř. Aspenský institut, co by produkt clintonovské války chtivosti, nám vyrostl v Praze pod nosem, aby tak soustředil kolaboranty s cizí mocí pod jednou střechou. Balkánská řeznice Madeleine Albrightová jej odkojila a pyšně odpornou ikonou zaštítila. Protektorka České republiky tak do jednoho pytle vehnala otroky globalismu. Ale pozor, lidé ze seznamu se již ohrazují. Nevěděli, že se mohou dostat mezi kolaboranty pouhým konferenčním příspěvkem. Někdo tu tedy zatraceně podvádí. Seznam Aspenského institutu se stává dalším důležitým lustračním místem nejenom předlistopadová minulost, ale i současné jedářství musí mít svobodný občan na zřeteli. Laskaví čtenáři, pohleďte na tuto adresu a pokochejte se. A my jsme již četli. A nyní si prosím dejte tu práci a zeptejte se osob ze seznamu, zda se nechali do tohoto potupného souručenství zařadit dobrovolně. Podepsán Stanislav Novotný, článek je z portálu www.arfa.cz. Já jsem měl seznam, kde ten pan Aleš Valenta byl uvedený i s fotografií. Samozřejmě nemáme televizi, tak jsem jenom mluvil ta jména. Tak my jsme, nebo já jsem to četl z oficiálních stránek, ano, uvedených na Aspen Institutu, které mají ty stránky volně dostupné. A jestli se pamatuješ, tak velice mnoho agentů STB, kteří podepsali spolupráci s STB, tak se potom hájili, že to bylo bez jejich vědomí, že tam byli zařazeni a tak dále, že to není pravda. A přitom existují zase písemné fotokopie a doklady o tom, že tam existuje jejich podpis. Nejsme grafologové, nedokážeme to v podstatě odhadnout, jestli to je skutečně jejich podpis nebo ne. Nicméně bych se velice podivoval, kdyby takováto organizace, která skutečně má kořeny u Clintonovské demokratické strany, která se vehementně svým, je poslušná Deep State, tak se snaží rozpoutat ten konflikt s Ruskou federací převážně, nebo především, ale i s Čínou, tak bych velice pochyboval, že by si takovýto institut dovolil napsat do svých seznamů, včetně fotografie, lidí, kteří by tam nebyli. Padlo tam jméno nejvyšší státní zástupce paní Lenky Bradáčové, o té my víme, a ví to naše veřejnost, která poslouchá Alternativu, že paní Lenka Bradášová zajíždí poměrně často na školení do Spojených států, tak je naprosto logické, že touto členkou je. A já bych velice pochyboval, že by si tento institut dovolil napsat jako svého člena jenom někoho, kdo tam poslal nějaký referát nebo nějaký příspěvek. Takže uvidíme, ale znova říkám, znám to už z mnoha a mnoha případů, kdy se takto bránili lidé, kteří byli odhaleni jako agenti STB nebo spolupné agenti, třeba ale spolupracující osoby, že to bylo bez jejich vědomí a tak dále. Jedním z nich, který se takhle hájí, i když tam figuruje jeho vlastnoruční podpis a
je tam uvedeno i počet informací, který poslal je i premiér republiky, pan Andrej Babiš. Myslím, že tam figuruje něco 34 poslaných zpráv. Já si myslím, že celou tady tu aféru se rozvířil ty právě těsím pořadem, který si tady měl, protože předtím jsem neviděla nebo nezaznamenala, že by se tomu některé portály organizace věnovaly. Takže až po tom to pořadu s tebou. Nicméně že tam budou uvedení nějací lidé proti své vůli nebo bez svého přímého souhlasu, tomu já se nedivím, protože jak jsem si všimla, tak jak člověk je svědkem určitých událostí a tak dále, tak se to stává, že i politické strany na základě nějaké reference si udělají toho podporovatele bez jeho vědomí, jako tyto věci prostě se tady stávají. Já vím, ale nedá se to vyloučit. Ono, Soně, vem si, já jsem v tomhle tom jako skeptičtější. Vem si, že každý institut, každý institut, který by se stvářil seriózně, a aspoň institut se tváří být seriózním, aspoň tedy se svým směřováním, s kterým nesouhlasíme, tak velice striktně dodržuje statut člena a příznivce. Těch příznivců může mít několik desítek tisíc. Těch členů, těch tam moc nebude. Já jsem čet jenom ty česká jména. Samozřejmě tam byla, proto to bylo tak obtížné, tam byla jména z jiných států střední Evropy. Ale já osobně se domnívám, Soňo, že oni by si asi, možná se mýlím, nedovolili napsat, uvést ho i s fotografií, navíc s fotografií, jméno člověka, který by nebyl členem tohoto institutu. To v každém případě mě ta reakce pana Valenty potěšila a to bychom se museli asi zeptat každého z těch, kteří jsou uvedeni, a je to otázka jejich morálky, jestli by se přiznali nebo ne. Tak myslíš si, že kdyby si se zeptala Karla Čurdy? No tak právě, říkám, je to otázka morálky. Že byl zrádce? No samozřejmě, že ne. Takže říkám, je to otázka toho. Jinak podobných celostátních afér tady naše svobodné rádio už iniciovalo několik. Tohle nebyla první, protože do té doby to opravdu bylo. Vzpomeň si na litium, vzpomeň si na nechuť vrátit Muchovu slovanskou epopej. Taky jsme to tady rozvířili a taky naší zásluhou se to potom podařilo. Takže se ani nedivím, protože jsme sledovaní, že se tohleto, tato reakce pana Valenty objevila. Tak a podíváme se na další zprávu. A sice, jako obvykle teď píšeme, čteme respektive to, co napsal Petr Hampl, který se každý týden vyjadřuje k aktuálním zprávám. Sociolog Petr Hampl nenechává bez povšimnutí zprávy, které se týkají islamizace západní Evropy. Tentokrát publicistu zaujal článek Obrácená kolonizace, který zveřejnil Gatestone Institute. V daném materiálu je hlavním tématem muslimská přítomnost ve Francii. Mimo jiné se praví, že od roku 2012 si teroristické útoky islamistů vyžádaly ve Francii 263 životů. Dále se ve článku poznamenává, že 29. října 2019 zahájil 84-letý veterán Claude Sinke střelbu na mešitu ve městě Bayonne v jihozápadní Francii a dva lidi zranil. To je jediný násilný útok proti muslimům ve Francii. V reakci na tuto publikaci Petr Hampl na svém Facebooku uvedl, že tyto novinky, nad kterými jsme před pár lety kroutili hlavou, mají dnes pro nás úplně jiný význam. Cituji, je totiž stále jasnější, že jdeme se zpožděním stejnou cestou a že spor je veden pouze o rychlosti islamizace českých zemí. Ti, kdo před lety tvrdili, že nechtějí k nám, ti stejní lidé dnes říkají zvykněte si, píše Hampl. Pak autor příspěvku varuje, že pokud nedojde k radikální politické a ekonomické změně v České republice, zemi čeká to samé,
co se děje ve Francii. Hampel podotýká, že v poslední době zaznamenala islamizace Francie obrovské pokroky a zahalené ženy lze vidět všude. Dodal, že ostatní ženy vědí, že je riskantní obléknout si v uvozovkách vyzývavé šaty nebo sukni. Novinářka Zineb El Razhoui, která v minulosti psala pro francouzský satirický časopis Charlie Hebdo, prohlásila, že jsou nyní ohroženy všechny francouzské ženy, včetně nemuslimek. V reakci na svá zjištění obdržela Zineb El Razhoui tisíce výhrůžek smrtí v arabštině. I ve francouzštině argumentoval příkladem svůj názor Hampel. Jak pak ukázali komentáře sledujících uživatele Facebooku, optimismem nehýří. Co nás čeká? Přece válka. Jen slepý to nevidí, napsal Viktor Drakomazec. Budoucnost našich dětí a vnuků není vůbec radostná, poznamenala Růžena Poláčková. Bohužel pravdivé, a takto budou postupně islamizovat všechny země za pomoci svých liberálních politiků, vyslovil se k problému Jan Pavlík. Takže to byly komentáře. Podtitulek: Český národ miluje svobodu. Na začátku května šéfka francouzského národního sdružení Marine Le Pen poskytla portálu týden.cz rozhovor, v němž se rozpovídal například o globalizaci a islamizaci. Francouzská politička si stojí za tím, že dnešní Evropa dnes odebírá národním státům svobodu. Myslím, že Češi jsou národ, který můžeme obdivovat. Já ho obdivuji jako národ, který miluje svobodu. Všichni na vás tak posledních 50 let se dívali a cítili přitom opravdu hodně. Ten národ má kuráž, odvahu a je velice hůževnatý, což je pro dosažení svobody potřeba, myslí si Le Penová. Politička se vyjádřila i k tomu, proč si myslí, že je dnes tolik Čechů proti uprchlíkům, i když mnozí z nich uprchlíky doopravdy nikdy neviděli. Jde o žhavé téma, podle Le Penové zatím stojí to, že Češi jsou prozíraví a nechtějí, aby v Česku nějaké masové migraci došlo. Pak říkala, ještě možná už byli ve Francii a viděli, jak to tam vypadá. A vrátili se s jistotou, že něco takového prostě nechtějí, podotkla Marine Le Pen. Le Penová přitom zdůrazňuje, že migraci nelze brát na lehkou váhu. Podle jejího mínění totiž bude velká migrace jednou z největších výzev 21. století. V rozhovoru poukázala také na to, že je třeba tento migrační tok zastavit, a to vlastními silami. Sám se nezastaví. Existují desítky milionů lidí, kteří sní o tom, že budou moci žít v Evropě. Doufají v to. My jim samozřejmě můžeme rozumět. Chápeme, že chtějí žít lépe, ale musíme především chránit naše lidi a naše státy. To je naše odpovědnost, dodala, a to je také konec toho článku, který jsem četla. Ve Francii to opravdu vře, je to tam čím dál více horké. A co se týká těch demonstrací proti tomu, jaké se tam chystají změny, tedy respektive důchodovou reformu, o kterou jde, tak stávkující prohlásili, že budou stávkovat i během vánočních svátků, i když teďka se rozhodli v poslední, co jsem se dočetla, že přece jenom si dají volno přes svátky a začnou stávkovat opět po novém roce. Tak to je k té důchodové reformě. A co se týká islamizace Francie, tak ta se nachází v takovém bodu, že již není možný zvrat. Tam je v současné době svoboda slova naprosto zlikvidovaná. Tam nemůžete říct nahlas svůj názor na určitá témata. Vladimíre, jak ty to vidíš? Já to vidím trošičku jinak. Souhlasím s tebou, protože podle všech zatím zjištěných faktů, jakmile v některém národu je procento těch řeknu, imigrantů, v tomto případě muslimů, větší jak 17%, teda 13%, tak je to už jde o jev nevratný. Podle
informací, které jsem získal, nebo jsem někde četl, tak muslimů je, žije teď v současné době, aspoň těch, o kterých se ví, už 17%. Ale když se spočítají i ti nelegální migranti muslimové, tak už jsou tam některé odhady přes 24%. To je v podstatě čtvrtina té země a tam už se to nedá vrátit. S tím to je naprostý souhlas, to, co jsi říkala. Nesouhlasím s tebou, co jsi říkala ohledně Marine Le Pen. To ne s tebou, s Marine Le Pen. Protože já jsem... To bylo prohlášení z konce května, nebo z května, to už to je nebo jedno. Ze začátku května, ale Marine Le Pen byla tady u nás a dělala ten rozhovor v souvislosti se svým pobytem v České republice a s demonstrací, která byla 25. dubna na Václavském náměstí, takže ono už je to vlastně 3/4 roku a ledy se hnuly, bohužel, teda s negativním směrem. I v té době, to znamená v tom dubnu, květnu letošního roku, tam už byl ten proces nastartován nevratně. Takže Marine Le Pen nemůže se domnívat, že by se tam něco mohlo stát nekrvavou, neválečným způsobem. Tam jedině, co by pomohlo, že by se proti migraci nasadila armáda, to znamená občanská válka, a ta armáda by je zlikvidovala, jinak to ne, a násilné deportace, jinak to nejde. Francie je ztracená. Na druhou stranu, jak ona říkala tému českému národu. Český národ má oproti Francii výhodu v tom, a nejenom český národ, ale všechny postsocialistické země, že my jsme si tu manipulaci a to gleichschaltování toho národa, jeho myšlení, jeho smění, co smí a co nesmí, jsme si prošli, tak jsme obezřetní. Ale na druhou stranu, vážení, teď řeknu něco, co tady ještě nezaznělo. Celá ta migrace, která Českou republiku zatím nezasáhla tak masivně, jako třeba země na západ od nás, tak je řízená. Do této doby měli ti migranti nařízeno obsazovat západ Evropy. Teď by měli dostat rozkaz, aby začali obsazovat i instrukce i východní Evropu. A nic je nezastaví. Můžeme se tisíckrát tady rozčilovat, můžeme se tisíckrát proti tomu stavět. Politici, kteří budou mít ještě... těch málo politiků, kteří mají ještě vlastenecké cítění, tak můžou vyskakovat, jak chtějí. Nic se tomu nepostaví a mám k tomu indicie. Za prvé, Česká republika klidně mohla odmítnout tak jako povinné kvóty. To byla evropská směrnice těch kvót na přijímání, my jsme na to nereagovali, nepřijali jsme je. Oni nám vyhrožovali 250 tisíci pokutou euro za jednoho a my jsme to nepřijali. Stejně se nic nestalo. Stejně tak jsme mohli odmítnout zákaz odzbroje nebo zákaz držení zbraní a stížení možnost držení zbraní. Tady je jasně vidět, že se to všechno chystá tak, jak to bylo v Anglii a ve Francii, v Německu, na masivní migrační vlnu k nám, protože ten zákon naše vláda přijala, tu směrnici a rozhodnutí Haagského Evropského soudu, a jestliže začne opravdu naplňovat tuto směrnici a odzbrojovat české obyvatelstvo, tak je to první krok k tomu, co nás bude čekat. Já se obávám, že příštím roce se my tady budeme divit, kolik nám sem jich přijde. Tak máš pravdu, já ještě k Marine Le Pen řeknu jenom tolik, že ona tady podala interview a protože to slušně vychovaný člověk, tak se vyjádřila hezky ke svému hostiteli a nás to potěšilo, protože to byly pěkná slova o českém národě. Jinak samozřejmě platí to, co říká Petr Hampl. Tady skutečně my jsme tak nastavení, aby se sem přelila celá ta vlna
z Německa a z dalších států. Jediné, co by nám pomohlo, by byl stejný přístup k tomuto problému, jako má Viktor Orbán, který nechal postavit ploty na hranicích. A protože nám se to přelévá ze západu tak a z jihu, takže by bylo potřeba obnovit ploty, které byly na těchto místech. Ale to navíc si o tom můžeme nechat pouze zdát, protože tady není politická síla a ani politická objednávka na takovou věc. Není tady politická vůle. To je to hlavní. Není tady politická vůle. A další indicie je takové. Podívejte se, domobrana, jak zemská, tak národní, nabízeli ministerstvu vnitra, že zabezpečí aspoň částečně svými silami zabezpečení ostrahu hranic. Byli odmítnutí naopak, a nejenom to, a naopak, ale navíc se přijal, nebo se chce přijmout v roce 2021 ten nastavový zákon o tom, že by se domobrana postavila mimo zákon. Takže tady jasně vidíme, koho jsme si to zvolili, ale je to jenom naše vina. Naše vina, my jsme to tady říkali, Alternativa to říkala, a stejně jsme zvolili jako národ, myslím teďka ne my osobně, jsme zvolili ty lidi, kteří nás do tohohle toho sajrajtu, který vládne v západní Evropě, tak ty nás do toho vedou a přivedou. Já jenom nechápu, jak mohou podlehnout nějakému lákání, nějakým prebendám a zradit tuhle zem. Tady politici naši snad už nevědí, co to je čest, co to je slušnost vůči zemi, ve které se narodili. Jim jde pouze o vlastní prospěch. Nedívají si nalevo, napravo, nemyslí na budoucnost ani svých dětí, respektive oni se mýlí, pokud si myslí, že na ně myslí, protože na ně to kladivo potom dopadne taky. A nediv se, když to tady říká Radek Koten, když se bavili parlamentu na téma vlastenectví, tak pan poslanec za Piráty, dneska je to europoslanec a hlasuje spolu se všemi, kteří nám jsem chtějí nacpat v milionech. Peksa se jmenuje, tak on řekl, já se necítím být Čechem, já nejsem Čech, já jsem Evropan. Co od takových lidí chceš? A kdo je volí? Oni se považují za elitu, to jsou lidi, kteří nejsou naprosto pragmatičtí, oni jsou pragmatičtí akorát pro tu svoji kapsu, ale pakliže tito lidé by se dostali někam na západ, do Anglie, do Francie, tak jak se dívají tam na nás, na východ, jako na euroobčany, jako na sobě rovné? Vůbec ne, my jsme pro ně ta svoloč z východu, já už jsem to tady jednou říkala, my jsme pod lidi pro ně a pan poslanec se velice mýlí a pakliže mu v europarlamentu prokazují laskavost, že ho tam přijali a že má teda stejnou možnost volit jako ti ostatní voli, co tam jsou, tak jenom protože ho potřebují, jakmile nebudou potřebovat. Oni mu nedělali žádnou laskavost. No dobře. Tam je nastavený evropský pravidla, on byl zvolený, tak to není žádná laskavost, to je normální legislativa. Dobře. To, že umožnili východním zemím relativně ale stejnou... Ale oni to nemohli neumožnit, když nás chtěli vycucávat. Když nás lákali. Tak to museli udělat, to není žádná ale laskavost. Ale dobře víš, že když se jim ti lidé nehodí, tak tam udělají kordon sanitér a prostě ty lidi, kteří nehlasují stejně jako oni, tak je prostě odstřihávají a nemají takové podmínky jako ti ostatní, kteří jim to tam koledbají. Já se podívám na další zprávu. Tentokrát byl rozčilený Jaroslav Foldyna. Poslanec za sociální demokracii Jaroslav Foldyna poskytl parlamentním listům. Ale není poslanec za sociální demokracii. Za prvé Jaroslav Foldyna, pardon, Foldyna si řekl, já se omlouvám, já jsem si myslel, že mi čeští článku. Tak já to dočtu. Tak znovu ještě, omlouvám se, Foldyna.
Poslanec za sociální demokracie Jaroslav Foldyna poskytl Parlamentním listům rozhovor, ve kterém se věnoval především spolku Milion chvilek a demonstracím, které pořádají. Poslanec nejprve zhodnotil poslední demonstraci spolku Milion chvilek pro demokracii. Podle slov poslance o něco více vzrostla míra agresivity demonstrantů. Nicméně od těch předchozích se dle jeho mínění nijak nelišily. Foldyna rovněž odpověděl na otázku, zda je na místě rezignace premiéra Andreje Babiše, kterou spolek Milion chvilek požaduje. Cituji, pokud se v materiálech, již nám poslala Evropská komise, objevují nějaké nové a zásadní skutečnosti, například, že Andrej Babiš nějak profitoval z vytunelování OKD či něco podobného, tak by rezignace premiéra a následně předčasné volby byly na místě. Jinak je to nesmysl, vyjádřil svůj postoj Foldyna. Zároveň se zmínil i o tom, že po demonstracích se objevily jisté projevy vandalismu. Například na ceduli ČSSD se objevily hanlivé nápisy Hamáčku, styď se či kolaboranti. Podle slov Foldyny jde o emotivní a nic neříkající výkřiky, každý na ně však má právo. K tomu, že cedule České národní banky nesla název Babiši, vrať ty prachy, řekl, že demonstranti nemají respekt k výsledku demokratických voleb, proto není překvapivé, že nemají ani respekt k cizímu majetku. K tomu, zda ČSSD obnáší koalici s Babišem poklesem voličů, řekl poslanec to, že pokles voličských preferencí je důsledkem dlouhodobě špatné politiky ČSSD, nikoliv důsledek koalice s hnutím ANO. Cituji, i když v nějaké míře asi také, ale když dlouhodobě vnucujete lidem něco, co nechtějí, tak vás nebudou volit, ať jste v koalici s kýmkoliv. Další věcí jsou osoby, které dnes ČSSD reprezentují. Pro mnohé z nich neexistuje přiléhavější výraz než kreatury. Některé jsou směšné, jiné nebezpečné, v každém případě však nevolitelné, vysvětlil svůj postoj poslanec. Závěrem se Foldyna vyjádřil k tomu, že na demonstracích se objevují i opoziční politici, kteří se fotí s demonstranty. Jak Foldyna řekl, vše se vyjasňuje. ODS je s vámi, Piráti jsou s vámi, TOP 09 je s vámi, STAN je s vámi a vlastně i ČSSD je s vámi, protože je s vámi třeba i kolega Dolínek a Petříček, i když ten je vlastně i s těmi, co nejsou s vámi, protože rád cestuje a tancuje s oštěpem v ruce. Vypadá to, že všichni jsou s vámi. O ty zhruba 3% voličů, které se scházejí na demonstracích, je docela rvačka. Alespoň se vše vyjasňuje. Strany, které ve volbách příliš neuspěly, pokračují v kampani a doufají, že vše zúročí ve volbách příští rok. Jak však dodal, on sám na tom nevidí nic špatného, protože nerozumné chování sociálních demokratů, jak v rozhovoru sdělil, jemu samotnému se nejvíc líbí spolupráce Pirátů a ODS. A cituji, levicoví extremisté a kdysi konzervativní strana. Jen by mě zajímalo, zda koaliční smlouvu budou podepisovat v nějakém skvotu nebo v paláci pana Janouška. TOP 09 Piráti, ODS, STAN a KDU ČSL je hezká skupinka. Taková moderní, protinárodní, eurohujerská národní fronta. Tu voliči jistě ocení, dodal závěrem Jaroslav Foldyna. Takže, Vladimíre, co říkáš na Zaprvé, slova já Jaroslava nesouhlasím Foldyny s tím, když se ničí cizí majetek, ale za druhé musím souhlasit s tím, co tam bylo napsané. Protože ČSSD je zrádcovská strana, ta zradila všechno, co za ta víc jak 100 let tady produkovala a za co bojovala. Hamáček to je a další Petříček a další členové sociální demokracie dělají všechno proto, aby zničili tuto zemi a já se jenom obávám, že než skončí tohle volební období a než tato strana půjde do koše politického, tak že nadělá takových nezvratných změn a věcí v naší zemi, že na to budeme ještě dlouho spolíhat. A za poslední, já se strašně divím, proč pan Foldyna v ČSSD je.
Na druhou stranu, když si uvědomím, a to je fakt, že jinak mluví a jinak hlasuje, tak zvedám obočí. Tak já bych nejdřív zmínila právě tu pomalovanou ceduli té banky, protože ta byla znehodnocena, to byl znehodnocený cizí majetek a to mi připomíná kauzu Tykadla s panem Smetanou, který byl odsouzen za to, že znehodnotil cizí majetek, takže by mě zajímalo, jestli budou teď popohánět někoho za to, že popsal tady a znehodnotil nějakou ceduli na bance. Ta rozhodně chvilkařům nepatřila. Takže to je první věc, jestli teda v této záležitosti se bude dít nějaká náprava, jestli bude podaná nějaké trestní oznámení či něco, protože by si to zasloužili. A další věc je, že Petr Žantovský a ještě i další se podívali na transparentní účet tohoto spolku, chtěla jsem říct spolek padlý holek, milionu hnutí za demokracii a zjistili, že tam spousta lidí jim posílá takové finanční částky, jako třeba 10 halířů nebo něco podobného, s tím, že je přesvědčili o tom, že budou volit ti přispívatele teď Babiše, že k tomu vlastně donutili. Takže je to o tom, že spousta lidí se tam vyjádřila právě i na tom účtu jejich velmi negativně k tomu, co dělají. A já, moje dnešní zkušenost s milionem chvilek, dnes jsem jela autem a tady ve vesnici vedle obecního úřadu obrovská cedule, nikdy to nevzdáme, milion chvilek pro demokracii a podpořte nás a takovéhle. Takže jsem byla docela z toho nemile překvapená. Byla to velká cedule, si to dávají do každé vesnice, no tak to stojí skutečně dost peněz. I když samozřejmě, že pan Minář a ti ostatní, kteří pracují pro tuto organizaci, tak ty jejich finanční, řekla bych, zdroje, nebo ne finanční zdroje, ale jejich příjmy, které plynou z této organizace, budou dosti vysoké a tak, jako se o tom zmiňují i další, je zatím zřejmě velký, velký donátor. Vladimíre. Tak ty jsi řekl všechno. Já ti děkuji, takže mohu dát moment, jenom bych dodal, že já nevěřím, že podobné spolky, protože to nejsou politické strany, které jsou opravdu velmi pečlivě kontrolované, že neuteče vůbec nic a jsou pokutovány i za to, že nechají určitý část peněz na určitým účtu o nějakou dobu víc, díl, než to tam má, tak za to dostávají pokuty, tak spolky takhle kontrolované nejsou. A já jsem přesvědčen právě z toho, co si teďka říkala, že ten transparentní účet je jeden z mnoha účtů. Protože žádný zákon o spolkové činnosti, to spolek, to je soukromé, co je spolek, to je zájmová činnost, tak neříká, že musí zveřejňovat transparentní účty. Podívejme se třeba na to by musela být politická strana. Jak jsem to říkal. Politická strana a hnutí, že jsou kontrolovaný velice přísně, že to nejde. Ale podívejme se na jiná média, která si vůbec účtem nedělají starosti, píšou, že tam mají 15, 20, 30% a za to si můžete podívat, že není to vůbec transparentní. Takže tady o tom, jak se Žantovský a spol. Podívali na jejich transparentní účet, tak to vůbec o ničem nevypovídá. No to vypovídá o tom, že mají prostě ještě další účet, z kterého se vyplácejí. Dalších několik hodně účtů budou to mít. Můžou a nemůžou, v každém případě jeden tam je, z kterého si vyplácejí své odměny a de facto pobírají peníze přes tento účet. Takže podíváme se na další zprávu. Válková ombudsmankou. Prezident Miloš Zeman poslanecké sněmovně navrhl na post veřejné ochránkyně práv bývalou ministryni spravedlnosti a současnou vládní zmocněnkyni pro lidská práva Helenu Válkovou z ANO.
Zeman to uvedl v dopise poslancům, dopis zveřejnil jeho mluvčí Jiří Ovčáček. Napsal v něm, že chtěl navrhnout dva kandidáty, jeden z nich ale kandidaturu odmítl. V krátkém čase poté neměl dost času najít jiného vyhovujícího kandidáta. Současné ombudsmance Aně Šabatové končí 6leté funkční období v únoru. Veřejného ochránce vybírá podle zákona sněmovna z kandidátů, které navrhne prezident a senát. Hlava státu i horní komora parlamentu mohou předložit po dvou kandidátech. Zákon připouští shodné návrhy. Funkce ombudsmana je neslučitelná s poslaneckou, kterou Válková zastává v současnosti, tedy funkcí. Zeman uvedl, že Válková je všeobecně známou a respektovanou osobností. Jsem přesvědčen, že její dosavadní odborná praxe s konkrétními pozitivními výsledky a dlouholeté právní zkušenosti předurčují ke kvalifikovanému poskytování ochrany jednotlivcům před nespravedlivým jednáním nebo nečinností veřejných institucí, jak to pro takovou funkci zákon požaduje, uvedl Zeman. Funkce zmocněnkyně pro lidská práva se Válková ujala letos v květnu. Z Rady pro lidská práva kvůli tomu odešel vysokoškolský učitel a filozof Daniel Kroupa, kterému vadí, že Válková byla před rokem 1989 v KSČ. Válková se na počátku 90. let angažovala v občanském fóru a od ledna 2015 je členkou hnutí ANO, za které je od října 2013 poslankyní. Od ledna 2014 do března 2015 byla ministryní spravedlnosti ve vládě Bohuslava Sobotky. Sněmovna koncem listopadu po dvou neúspěšných pokusech na jaře a v létě vybrala novou zástupkyni ombudsmanky. Stala se jí Monika Šimunková, která v minulosti také působila ve funkci zmocněnkyně vlády pro lidská práva v době kabinetu Petra Nečase. Vladimíre, tvůj názor na to? Já s mnohými názory prezidenta Zemana vroucně souhlasím. S mnohými názory nesouhlasím a s některými jeho postoji mě vyloženě vytáčí. Jestliže tady navrhne na pozici ombudsmanky člověka s jasně sudeckými kořeny, s bydlištěm v Pasově, Německu, člověka, který ze své funkce prosazuje přijetí Istanbulské úmluvy, který prosazuje Istanbulskou úmluvu i s paragrafem, že žena má právo nakládat se svým tělem, a to až do posledního dne těhotenství, když ve Spojených státech dochází k vraždám, budeme o tom hovořit se Zdeňkem Chytrou, tak tato žena na takovém místě nemá co dělat, stejně jako tam neměla co dělat Šabatová, která, ani se mi nechce říct paní Šabatová, ale osoba Šabatová, protože tam bez jakýchkoliv skrupulí napomáhala islamizaci České republiky a bohužel v tomto komplotu, který je organizován těmi globálními mocnostmi, tak jede i nejvyšší soud, který tomu potvrdil. Já osobně se budu stavět za to, abychom zbytečný, velmi drahý a naprosto zbytečný úřad ombudsmana zrušili. Celá desetiletí tady nebyl, nikomu nevadil, ale najednou se musela udělat další trafika. Přičemž funkce rozhodnutí ombudsmanky má pouze doporučující jakoby váhu. Ona nemůže, ombudsman nemůže nic zakázat, on jenom doporučuje. Ten ombudsman vznikl ve Švédsku, to je tak švédský slovo, protože tam zjistili, že soudcovská mafie už je tak, byla kdysi tak rozbujelá, že udělali ombudsmana, který zastupoval nespravedlivě souzené a odsouzené lidi. Náš český ombudsman, ještě v dobách, když to dělal pan Motejl a ještě ten další, já si ho nepamatuju, tak se o to snažili. Ale jakmile tam přišla ta osoba, Šabatová, no tak to bylo jasné eurohujerské postavení
se snahou muslimizace České republiky a Válková je totéž. Já k tomu chci říct jenom, že pan prezident mluvil o tom, že měl dva kandidáty, jeden, že odmítl. Domnívám se, že to bude Stanislav Křeček, který dělal zástupce ombudsmanky a paní Šabatová mu to značně osladila, tu funkci, a vystupovala přímo proti něm, doslova mu vyhrožovala. Takže myslím, že on byl tak znechucen, že už odmítal být ombudsmanem. To si myslím, že byl ten další kandidát. Je to a co se týká paní Válkové, tak všichni víme, co prohlásila v roce 2014 nebo 16 o důchodcích, jo, kteří byli zvyklí za doby protektorátu žít na tak nízké úrovni, že vlastně se jim nemusí přidávat, protože oni jsou zvyklí žít za nízké náklady. Tady aspoň vidíš imbecilitu této ženské. Protektorát skončil v květnu 45. Kolik pamětníků protektorátu ještě žije? To by si ona mohla pamatovat třeba, no, taky, že jo. A ona je taky až později narozená. Dneska největšina těch důchodců nikdy v protektorátu nežila, to jsou narození po válce. A tady aspoň vidíš, jak je ubohá tahle ta ženská. No právě proto ti říkám, že by si to mohla pamatovat, protože v té době, kdy ona to prohlásila, tak říkali, že ona vlastně už je pomalu také důchodkyně, takže jí se to týká, ale tak je to člověk, který je nesoudnej. Podíváme se na další zprávu, a sice k našim západním sousedům do Německa. Stavba Nord Stream 2 pokračuje, americké sankce nezapůsobily. Berlín, německý biznis a Evropská komise jsou pobouřeny novými sankcemi Washingtonu proti Nord Stream 2, uvedla německá televize ZDF. Výstavba ruského plynovodu však pokračuje. Americké sankce na něj nezapůsobily. Německá vláda, průmysl, Evropská komise jsou, jak jsem již psala, pobouřeny. Jejich cílem je plynovod Nord Stream 2 v Baltském moři, který by měl brzy začít proudit plyn z Petrohradu do Greifswaldu. Washington, takový je oficiální postoj, je znepokojen tím, že Německo se může stát závislým na ruském plynu. V Berlíně naopak odmítají jakékoliv zahraniční vměšování a označili akce Američanů proti Německu a Evropě za nepřátelské. Takže tady se to několikrát opakuje. Například v nákladním přístavu Sassnitz Mukra na ostrově Rujána se plynové potrubí o mnoha tunách nadále nakládá na dopravní lodě. Již bylo postaveno více než 1000 kilometrů Nord Streamu 2. Prochází vedle prvního plynovodu k cíli v Lubminu v oblasti Greifswald. Je to závod s časem. Německý energetický expert Stefan Koller pozorně sleduje vývoj a říká, sankce budou mít dopad jen pár dní. Celkově nelze podle mého názoru projekt takto zastavit. Přičemž dosud kongresové sankce proti plynovodu nevstoupily v platnost, Senát je ještě musí schválit a prezident Donald Trump podepsat. Mezitím se pobouření Berlína zvýšilo. Energetická evropská politika je definovaná v Evropě, nikoli ve Spojených státech, uvedl německý minister zahraničí Heiko Maas na své stránce na Twitteru. Vladimíre, co ty říkáš, sankce ze strany Spojených států vůči Nord Streamu 2? Já tady říkám, máš názor na to? Já tady říkám už dlouho, že tady probíhá několik let taková skrytá válka o nadvládu nad Evropou, protože dosud to ovládali Američani, už jenom proto, že dosavat jsou okupační mocnosti z Německa. A Německo se z toho chce vybavit, protože zase přes Evropskou unii spolu s Francií chtějí vytvořit silnou čtvrtou říši. A tak se jim samozřejmě nelíbí, že se jedná o peníze, že by tady posílali si z Ruska zemní plyn, který by byl lacinej a pro Německo a pro Evropu výhodnej, a radši by dávali o 30% dražší plyn ze svých takzvaně frakovacích zařízení. Když já jsem nedávno četl nějakého vyjádření geologa amerického, že tam žádný frakovací plyn do budoucna už moc není.
A další zprávu jsme zase zachytili, už jsme o tom hovořili, že se z Ruska posílali tankery se skapalněným plynem. Oni to přetočili a posílali to obratem. Takže toto je jenom... Takhle se obchoduje. No jistě, ale toto je jenom za 30% přirážkou, proč ne? Takhle tohle to je jenom otázka té skryté války o hegemonii. Bohužel na to doplatějí Poláci, protože ti prohlásili svým vedením, že odmítají nadále pobírat levný ruský plyn a raději si připlatí 30% za americký drahý frekovaný plyn, který ve své podstatě možná bude stejně ruský. No tak oni počítají s tím, že budou používat svoje území k tomu, aby tento plyn dále oni sami přeprodávali a tím si snižovali náklady. Asi tak, jako si Spojené státy snižují náklady, které mají s převozem uhlíku, když budu mluvit teda jak o plynu, tak o ropě, tím, že kradou v Sýrii ropu, tím si velice snižují svoje náklady a vydělávají na tom. To jsou miliony barelů, které tam kradou. No a takhle to dělali takhle to celý leta dělala Ukrajina, že jsme jí platili, i Evropa jí platila za tranzit peníze, no a oni potom začali ten neplatit, začali ten, proto se dělají tyhle ty obchvaty všechno v podstatě. No tam taky vlastně ta dohoda, kterou uzavřela šéfka Baťkyvščiny, známá Stopem, tak ta dohoda bude končit k 31. prosinci letošního roku a nová dohoda na tranzit není podepsaná, takže to jsem zvědavá, jak to tam Zelenský, jak to vlastně dopadne všechno, jestli nějakou novou dohodu podepíší, protože obě strany si tam mají tam nějaké své požadavky, které ta druhá strana nemůže akceptovat. Takže zatím Tymošenkovic dohoda byla vlastně poslední, kterou Rusko uzavřelo s Ukrajinou. A jak to bude dál, uvidíme. Podíváme se ještě jednou do Prahy. A to je taková rychlovka. A je to důsledek politiky pana Hřiba. Mi to tady zmizelo, už to mám. Mapa s družebními zeměmi a městy s Pekingem musela být odstraněna. Současná vládnoucí koalice na pražském magistrátu je důsledná, včetně loajálních úředníků, kteří okamžitě po vyhlášení zrušení smlouvy Prahy s Pekingem dali svůj postoj na vědomí i sundání mapy zobrazené na skleněné desce ve Škodově paláci, na které byly všechny s Prahou družební místa. Tady je vidět mapa, která tam byla, a úředníci loajální ji sundali. Tak to vypadá prostě, když vládne v Praze Hřib satan. Tak Vladimír, jestli něco k tomu chceš? No jenom jsem zvědavej, kdy přestanou Číňani sypat peníze do Slávie. Protože, jak známo, tak Slávie patří Číňanům. Sice má svoji jako na oko zprávu, ale zaplatili, koupili si Číňani a sypou tam ohromné peníze. Protože oni mají těch dolarů tolik a nevědí, co s nima. Potřebují se jich zbavit, no tak to sypou do fotbalového klubu. A teď se můžou naštvat, no a jsem zvědavý, co bude ze Slávy. Třeba Sparta má miliardáře Křetinskýho, stojí to za starou belu, protože nic nehrajou. A uvidíme, ta Slávy teďka hrála dobře, i v té lize mistrů nehrála špatně. Jo, tak jsem zvědavý, co díky Hřibovi ty Číňani udělají ze Slávy. No, byla by to prča. Zvědavá, kdy bude zástup fotbalistů stát frontu na Hřiba na pražském magistrátu, protože můžou taky přijít o dobrý kšeft, že to jako jsou velké peníze, které tam pobírají, a uvidíme, jak to všechno dopadne. Tak a teď se budeme věnovat příspěvku Radima Valemčíka. Dosud největší facka Evropské unii. Sledoval jsem celý přenos. ČT hystericky proti Johnsonovi.
A jak tady již jsem zmiňovala, sledoval Radim Valenčík celý přenos ČT historicky, hystericky proti Johnsonovi a zřejmě i historicky. Stojí za to se na to trapné účinkování podívat i zpětně. Hlavně a především největší facka pro Evropskou unii. Přihlouplá politika domnívající se, že vše zmanipuluje vydíráním, ale také debakl a vlastně i konec přihlouplé radikální levice, kterou prezentuje Korby. PS, nejsem fanda ministra Novičoka, ale hloupost druhé strany je zarážející. A první odhady tam byly 368 ku 191 Johnson Corbyn upřesněno dnes dopoledne, kdy to psal Radim. Mimo jiné k tomu patří i toto, co jsem napsal těsně předtím. Moc jsem nevěřil v takzvaný neomarxismus, ale nějak se mně zdá, že je snaha prosadit blbečci všech zemí, spojte se. Tak on pod ten pojem neomarxismus začal používat Martin Kolér a někteří na to hrozně nadávají, že to tak není. Nicméně já to taky tak vidím. Jo. Možná, že to není úplně přesné, ale je to vystihující. No a co se týče voleb, předčasných voleb ve Velké Británii, no tak největší asi trauma z toho měla Česká televize, která do poslední chvíle tvrdila, že ty liberisti, tedy sociální demokrati, že mají větší preference, já nevím, co ještě, ale hlavně, že kdyby teď byl Brexit, referendum o Brexitu, takže většina Britů už by hlasovala proti vystoupení z Evropské unie, protože zjistili, že to je výhodné. Tyto volby předčasné, to bylo druhé referendum o Brexitu, protože Johnson je zastáncem rychlého Brexitu. A ti lidé, že ho takhle drtivě posadili, že nepotřebuje mít žádného koaličního partnera ve sněmovně, což je ideální. Tak to jasně ukázalo, že většina Britů si být součástí Evropské unie nepřeje. Teď tam bude zajímavá situace se Skotskem, kdy ve Skotsku bude referendum o odtržení od Velké Británie. Mají tam prý většinu tyto separatistické tendence a lidé tam podporují. Mě by potom ovšem zajímalo, jestli ze strany Anglie vůči Skotsku nastane stejný přístup, jako je tomu ve Španělsku vůči jejich separatistům v Barceloně. Co ty myslíš, Vladimíre? Ono totiž, jak v tom Španělsku, tak v té Anglii je platná legislativa. A ta, podle ty legislativy, jak Katalánsko, tak mělo určité autonomní práva, ale zároveň v té legislativě bylo, a to též platí o Skotsku, v té legislativě bylo, že nesmí mít ty choutky se osamostatnit. Proto taky Evropská unie a vůbec OSN neřvala, když tam zmasakrovali v ty Barceloně ty lidi, protože v podstatě ty lidi tam v tom referendu o samostatnění, tak hlasovali proti ústavě Španělska. A ty policajti, teda to bylo hrozný. Ale no to byly pořádný mátičky, když se tady ono to referendum samo osobně bylo jenom anketa, to nebylo oficiální, to by musela vyhlásit vláda a ne regionální vláda Katalánska. Já se osobně nedomnívám, že by Skotové se osamostatnili. Ono ty separatistické choutky, ty státy, každý ten národ má právo na sebe určení, se říká v chartě lidských práv a svobod, v té základní listině. A otázka je, jestli je to rozumný. Každopádně, pokud by se Skotové osamostatnili, tak na tom vydělají, protože ve Skotsku ta migrační vlna není, aspoň co já vím, tak strašná jako v té Anglii. Zatím. No tak já si myslím, že by asi na tom nevydělali, protože by tam opravdu byl stejný scénář jako ve Španělsku
a k rozpadu by nedošlo. To stejně podobný problém budou mít i se Severním Irskem. Tak Severní Irsko, to se chce přidat k tomu té Irské republice. A Severní Irsko, to jak známo, je už teď to bude za 2 roky 100 let. Od roku 1921 tam probíhají neustále ty náboženské boje. Tak u těch Irů... Mezi katolíky a protestanty. Ale u těch Irů bych v celku pochopil, že se budou chtít spojit s Irama. Že tam je Irsko rozdělený na půl. To je nelogický. Vem si, do Irska kolik nacpala financí Evropská unie, jenom k tomu, aby kývli a přistoupili. Ale však taky Irové nechtějí právě jít z Evropské unie. No, Irové nechtějí, no. No tak. Skotové taky nechtějí. Přesně tak, to je stejné. Takže uvidíme, jak to v Anglii, jak to bude dál pokračovat. No jak to bude pokračovat? Za nějakých pár let, 2-3 roky, tam zavlaje zelená vléka s půlměsícem, ovládnou to tam muslimáci, už teďka vládnou 9 velkým městům a ty řeknou, žádný takový, kdo se bude snažit nás to tady, nám tu naši zem tady ničí, jak musekáme Makovice. Ono, to nebude tak jednoduché, protože pokud Velká Británie k 31. lednu příštího roku, což máme prakticky za měsíc. Ne příštího, letošního roku. Příštího roku. 31. lednu příštího roku, máš pravdu. Znám se, že v 31. prosinci. Tak uvidím. Lednu. Přesně tak. Lednu. Takže by Skotsko de facto už nebylo v Evropské unii. Muselo by zahájit nové přístupové rozhovory. Nebylo by to vůbec jednoduché dostat se zpátky do područí Evropské unie. Uvidíme. Nevím, co na tom vidějí, nevím. No, myslím si, že to je spíš takové gesto, takový vzdor vůči Anglii, ale nebyla jsem tam a nemohu to teda posoudit. Můžu se jenom domnívat to, že je to... To se může o samostatní Wales potom chtít. K tomu ale určitě... Falklandy. No jasně, k tomu nedojde. Tak, podíváme se trochu mimo Evropu, podíváme se do Afghánistánu. Spojené státy hodlají oznámit příští týden stažení 4 000 vojáků z Afghánistánu. Jedná se o třetinu amerického vojenského kontingentu v této zemi. Informuje o tom televize NBC News odkazem na vlastní zdroje. Podle televizní zprávy zůstane v Afghánistánu po stažení 8 000 až 9 000 amerických vojáků. Takhle. Zůstane tam 8 až 9 000 po stažení těch 4 000 vojáků. Takhle by to mělo být napsáno. Stažení má být postupné a potrvá několik měsíců. Prezident USA Donald Trump vykonal neplánovanou návštěvu Afghánistánu před dnem. Díku vzdání promluvil si s vojáky na americké základně a měl schůzku s prezidentem země Ashrafem Ghanim. Předtím Trump opakovaně mluvil o záměru stáhnout americké vojáky z Afghánistánu. Tato zpráva byla zveřejněna spolu s minulou nedělí objeveným jednáním USA se zástupci afgánského radikálního hnutí Talibán v Kataru. Předtím informoval zdroj blízký k Talibánu agenturu Sputnik, odkud čerpáme tuto zprávu, že hnutí Talibán a USA mohou podepsat mírovou smlouvu a zahájit v Afghánistánu první 48-hodinové příměří. Avšak po obnovení jednání ho strany v pátek na několik dní pozastavili za účelem konzultací. V roce 2019 měli USA a Talibán několika měsíční jednání. Zástupce USA pro Afghánistán Zalmay Khalilzad a delegace politického oddělení Talibánu v Dauha odsouhlasili podle výsledků 8 kol jednání návrh mírové smlouvy, která obsahovala zastavení palby, stažení cizích vojsk z Afghánistánu a zahájení všeobecných vnitřních afgánských jednání o míru. Avšak v září po řadě teroristických útoků podniknutých Talibánem v Kábulu a několika dalších městech, za jejich oběť padli také američtí vojáci, rozkázal Trump zastavení jednání a zrušení podepsání smlouvy. Vladimíre, jestli k tomu chceš něco? No, tak je to zajímavé. On když si Trump prohlásil, že tam jsou jednotky NATO. Ne, to není americká akce, ale je to akce NATO.
A to jsou tam taky ty naši a takový ty ostatní, aby tam byly ty vlaječky. No a tak, že by tam měli teda po stažení těch vojáků posílat víc těch svých vojáků, ty členské státy NATO. Takže bychom tam poslali celou naši expediční armádu. Jenomže my nemůžeme, my jich ani tolik nemáme, když polovičku ty armády jsme dali. To je velký problém. No a Bundeswehr tam není. No tak jasně, ty dali od toho ruce pryč, ale ty jsou zase někde jinde, jako oni si špinějí ruce zase v nějakých jiných státech, v Sýrii a tak dále. Takže uvidíme, zda teda to konečně dotáhnou k nějakému vyústění pozitivnímu a vypadnou o tamtuť a doufám, že i naše jednotky by se také mohly stenčit, i když se s tím nějak jaksi nepočítalo, že by se mohly stáhnout. Prostě my budeme vždycky za toho užitečného idiota. Tam se ještě bude navýšovat. Počtě. Tak, dobře. Takže vážení milí posluchači, to byla poslední zpráva dnešních zpráv komentovaných. Ze studia Beta se s váma loučíme. Přejeme vám příjemný zbytek dnešního dne a poslech také dalších pořadů. No a zítra vykročte tou správnou nohou. Jinak ode mě je to všechno. Mějte se fajn a brzy na... Já se s vámi taky loučím, přeji dobrou noc.